Svobodný vysílač, studio Vzájemná úcta. Pojďme se podporovat v našem vývoji na místo kritizování, propojovat na místo rozdělování, spolupracovat na místo soutěžení. Pojďme si ve vzájemné úctě předávat zkušenosti o tom, jak žít jednoduchý a šťastný život. Studio Vzájemná úcta. Dobrý podvečer všem posluchačům Svobodného vysílače. Rád bych ve vysílání Vzájemné úcty přivítal hosta Tomáše Musila. Ahoj Tomé. Ahoj Tomé, zdravím tě, děkuji ti za pozvání a zároveň zdravím všechny posluchače. Průvodcem vám bude Tomáš Langer, to jsem já, a vysílání zajišťuje z třineckého studia Pepa Endrich. Ještě na začátek bych rád řekl, že uvítáme, když se, milí posluchači, budete zajímat o to, co tady povídáme, a můžete nám buď to psát dotazy na e-mail vzájemnáúcta.svcs@hotmail.com vzájemnáúcta.svcs@hotmail.com a nebo můžete volat na telefon 603 370 842. Takže Tome, my se známe, jsme oba členy Srdce darmi, společenství blahovolných přátel, kteří se snaží pomáhat sobě i druhým, jak žít svůj život spokojeně a bez trápení. A pozval jsem tě proto, že ty sám si tímto procesem proměny poměrně nedávno prošel. Ano. Takže bych se rád zeptal, kdybys mohl říct vlastně, kdo jsi byl předtím, než jsi se potkal se Srdcem darmi. Jak by se charakterizoval? Jak bych se charakterizoval? No, člověk, který se žene za ničím, ani neví za čím. A no, prakticky jsem vlastně nevěděl, co mě čeká. Já do toho stoupím. Tome, prosím tě, máš tam echo. Vypni si tam hlasitý odposlech. Jo. Jestli můžeš. No, zkus to. Tak. Je tam pořád. Já to tam teda takhle slyším. Je to tam pořád? Máš to tam pořád? Tak, je to už lepší? No, jo. No. Ano, už je to bez echa. Je to lepší, ano. No, tak, co bych o sobě vlastně řekl, než jsem vlastně vás poznal. Asi to, že jsem se jako každý, který ho měl za nějakým snem, myslel si, že najde uspokojení v nějakém majetku, v nějakém snění něčeho, dosahování nějakých cílů. Myslel jsem si, že prostě štěstí naleznu, když budu mít nějaký kus svýho pozemku, svý bydlení, potom třeba štěstí s nějakou přítelkyní a nějakou pohodlnou práci a svůj klid. A vlastně s váma jsem poznal, protože tady toho jsem docíloval, nebo se snažilo to celý život a nikdy mi to nevycházelo. Vždycky jsem něčeho dosáhl nebo něco poznal a najednou to zase skolabovalo. A zase byl někde, šel z toho dna zase nahoru, zase jsem se zvedal a pořád to šlo takhle dokola. Potom jsem poznal vlastně vás a takým zajímavým způsobem. Já jsem samozřejmě taky měl nějakou duchovní cestu a nevím, jak to chceme košatit, a možná by si taky mohl zmínit. Vlastně mě
na duchovní cestu přivedla kniha Zvonící cedry Ruska, která mě strašně oslovila. A já jsem chtěl po tom přečtení tady těch knih Hektar svýho pozemku a myslel jsem si, že tady na světě prostě bude krásně a když budu mít ten pozemek, pořád jsem toho chtěl docílit. Ale zjistil jsem, že já tím jsem naštvaný na to okolí. Že se mi to nedaří docílit a že to ani pomalinko není možný. A než bych to vlastně docílil, takže budu starý a že nevím, jestli vůbec jako nějak v tom můžu fungovat a může to být reálný. Tak jsem od toho nějak pomalinko opouštěl, i když jsem tam ten sem pořád držel, ale už jsem ten pozemek třeba zmenšil. Už jsem to nechtěl zas až tak dokonalý, protože už jsem viděl těma rokama, jak plynuli, že to pro mě asi úplně není reálný s tím, jak to mám teď, nebo jak jsem to měl tehdy. A mezi tím jsem poznal ještě kurz kvantového dotoku Matrixu a to bylo takové to hraní, kdy mě tam zajímalo třeba, jak se ohýbá ten kov, jako teď mám na mysli vidličky, lžíce, na internetu nebo na YouTubečku jsem viděl, jak někdo v dlaní třeba vykličuje semínko a mě to oslovilo, takže já jsem v tom viděl potenciál a podvědomě jsem cítil, že tady mám jakoby nějaký poslání lidem předávat informaci o tom, že tady něco jsou víc, protože já jsem to samozřejmě už o sobě věděl do nějaké jisté míry, ale viděl jsem, že jako lidi se okolo toho, okolo mě to nějak nezabývají, že je to moc nezajímá. A trošku mě to trápilo. A tak jsem si myslel, že když jako dokážu měnit před očima něco v realitě, že jako oni uvěří, tak zatím jsem tam šel asi na ten kurz. A tam samozřejmě jsem se tady ty věci do jistý míry naučil a mohlo to pokračovat dál, ale zjistil jsem, že mě to zase nebaví. Že to se mnou nemá kdo tvořit a samotného mě to nebavilo. Komu jsem to ukázal, tak buď to nevěřil, anebo jako si jenom po chvilku pohrál a zase nic. A tak jsem nevěděl zase co. A tak zase nějaký čas uplynul, ale poznal jsem Jiřího Ledvinku na YouTubečku. To byl pořad Cesty k sobě a ten mě oslovil tím, jak mluvil, jak obrátil prostě člověka jakoby do sebe. A já jsem vlastně poznal svůj vnitřní hlas, a který mi podával informace a zjistil jsem po čase, že to doopravdy takhle je. A ke mně se dostávaly postupem času informace, jakože zažiju nějaký den, který mi obrátí život z hůru nohama. Já jsem to měl trošku takový zajímavý, to dění všechno. A on taky nastal. Najednou jsem nevěděl, jak to bude, co to bude, ale domluvili jsme s kamarádem takovou duchovní sešlost, která se ještě v průběhu asi 2 dnů měnila, která byla u mě na zahradě. A já jsem ještě den před sešlostí večer, okolo třeba 11, nevěděl, že se jedná o satsang, o co vlastně jde, jen jsem viděl, že to má být sešlost a najednou ke mně protekla ta skrz mě ta informace, že se právě jedná o ten den, který mě převrátí ten život z hůru nohama a že jdu tím směrem, kterým doopravdy chci. Tak, to bylo takhle a pak právě to přišlo a byl to satsang. Já jsem ani nevěděl, o co jde. Přišla ta vlastně holčina, Lucinka Svobodová, která byla s velkou oporou na mý cestě a skrz ní jsem se vlastně
o vás takhle dozvěděl. A když začala mluvit na tom satsangu, tak vlastně mluvila, začala mluvit o Budhovi. Já jsem se nestotožňoval s žádnou, jakoby s žádným náboženstvím. Mě náboženství byly jako v té době nesympatický. Ale nechával jsem jí prostor a pak jsem si uvědomil, že to nespadává do žádného náboženství. A seděl jsem tam jenom jako uhranutý a úplně jsem byl schopný jenom poslouchat, celý mi to dávalo smysl, protože mluvila o soucitu. A cítil jsem tolik nádherný energie, že protékal minou takový informace, že jsem nemohl jinak, než prostě sedět a jenom prostě poslouchat a všechno jsem viděl, co tam říká, že to má obrovskou hodnotu a že to je právě to, čeho se mám držet. A tak jsem vlastně si potom šel. Pořád jsem ještě nevěděl, o co pořádně jde a jenom plnou protekly ty informace. A zjistil jsem, že Lucinka je vlastně bytostně ohromně vyspělá duchovně a líbilo se mi, jak prostě vystupuje, jak prostě se chová k lidem v takové čistotě, že mě to, já jsem to doposud nepoznal. A to mě na tom strašně přitahovalo. A jak mluvila o karmických svazcích, tak mě to dalo význam. Protože já jsem o nich viděl na kurzu kvantového doteku Matrixu, kde nás je částečně učili, ale jiným způsobem, než jste mě naučili vy. A tam se to pouštilo, jak bych to řekl, jakoby energeticky, kdy se hodnotilo od jedničky do desítky, jestli jsme tomu dotyčnému, s kým rozvazujeme ten karmický svazek, odpustili nebo ne. A tam jsem viděl, jako, jaký to má potenciál, ale neudělal jsem. Já sám jsem si nerozvázal karmické svazky. A během měsíce, co jsem se skázel s Ludkou a byl jsem potom ještě na druhém satsangu, tak jsem zjistil, že mě se to velice týká právě. Viděl jsem v tom smysl a začaly se mi dít prostě situace, je to jako když k vám přijde pravda nebo nějaká informace, mně to přišlo a vlastně vy o tom i takhle jste mluvili, že jak tam vám někdo z té lásky řekne tu pravdu, takže vás to tak zasáhne a ve mně se začaly vyplavovat takový ty věci nečistý nebo ty předpojatosti, kterých jsem se i držel a prostě to šlo ven a nebylo mi z toho dobře, protože já jsem se jakoby viděl zevnitř ty niterní záležitosti a to, co vlastně dělám. A ještě jsem to pořádně nechápal. Takže opět mi bylo ukázáno na karmické svazky, který jsem vlastně udělal potom s tebou, odvázal jsem jim tebe s mamkou a to byla ohromná cesta. Tam to bylo hodně zajímavé, no. Kdy jsem zjistil, že jsem vlastně nežil v podstatě svobodný život, že jsem jenom samých předpojatosti. Nebyly to ani ze začátku pěkné stavy, protože jsem zjistil, že mi to ovlivnilo všechno jediné v životě. Jak ve vztazích, v práci, to, co se mi děje teď, a viděl jsem všechny ty souvislosti, které s tím náležely. A takže karmické svazky byly vlastně takovým tím prvním impulzem v cesty k vám. Nebo To který... možná, že bychom mohli říct něco malinko o tom, co jsou karmické svazky, aby tomu porozuměli i ti, kteří třeba neslyšeli předchozí naše pořady.
Zkusíš k tomu něco říct ze svého pohledu? No, karmické svazky je to vlastně rozvázání pout. Já jsem je rozvázal z rodiči a je to já jsem se rozvázal pouta z rodiči a jedná se o zažité vzory chování před různých předpojatostí, který tím, jak nám třeba rodiče předávali to, že něco máme dělat takhle, pak jsme viděli, jak vlastně oni mezi sebou žijou, tak to jsou všechno ty předpojatosti, kterými si sebou neseme a ono se to nezdá, nevidí to člověk, ale dopravdu nám to ovlivňuje strašně moc život, vlastně úplně celý. A to je vlastně to rozvazování a prokouknutí vůbec je toho, jakých předpojatostí my se držíme. A to je velmi složité tady to nahlídnout, když si to teďka vezmu zpětně, protože já jsem to opravdu nebyl schopný vidět, že to takhle vůbec je, že to je vůbec možný, až být takhle předpojatý. Ano, děkuji ti, že to teďka zmiňuješ, protože to je ta jedna z důležitých věcí, kromě uvědomění si, že ti, kdo nás nejvíc ovlivňovali v době, kdy se formovalo naše já, tak byli právě rodiče nebo ti lidé, kteří nás vychovávali. A druhý to, že je vlastně pro nás samotný velice těžký se v tom vyznat. Ale zároveň máme takovou tu touhu nebo ambici to těm rodičům vysvětlit, protože hurá, my jsme na to přišli a teď se jim to snažíme nacpat. Jak jsi to měl ty, prosím tě, tohleto? No, já jsem si procházel velkým uvědoměním, že já jsem se jakoby obětoval a nedával jsem čas sám vůbec sobě. Takže já jsem předal dopis mamce, kde jsem prohlídl určitou část právě těch předpojatostí, kde mi z toho nebylo vůbec dobře, ale nedokázal jsem v tu chvíli ještě tolik myslet jako na tu mamku, no. Jak ona si to třeba ještě tolik bere, protože já jsem se dával čas sám pro sebe, měl jsem dělat sám co se sebou, když jsem všechno tohle prohlídl. A teď jsem trošku ztratil niť. Jak zněla otázka, to mé, prosím tě, ještě. V podstatě si, myslím, odpověděl, co se týká těch karmických svazků. Dá se říct, jo, ty jsi říkal, že vlastně jsi nebyl schopný vlastně té mamce úplně odpustit, jestli jsem dobře pochopil, co jsi myslel. No, nebylo to tam ze začátku ještě úplně, no. Ještě to se mnou, protože oni zároveň u mě to bylo tak, že já jsem tam viděl takový ty největší věci, ale ono to nejde pročistit a propustit všechno hned. Ono to pracuje neustále, jo, což jako předat, udělat vůbec rozvázat ten karmický svazek, tím to teprve všechno začíná, jsem vlastně si uvědomil. Ono se začne dít hodně věcí jakoby najednou v tu chvíli a ono to strašně moc uleví, to ano, ale pak to má ještě pořád do hry. Pak to ještě pořád s tím pracujeme, ale člověkovi se strašně uleví, že tím, že vůbec zjistil, po co vlastně jde, proč se mu vlastně děli v životě ty situace, které se mu děly a proč teďka má takovýhle život a vidí v tom prostě, já jsem v tom viděl to pochopení celého toho dění, že vlastně nikdo za nic nemůže a stejně se navzájem jakoby ubližujem, což pro mě byla obrovská úleva v tu chvíli. Jo, a pak jsem vlastně na tom pracoval dál. A ještě dneska
když si tak jako, protože už to nějaký čas je, není to zas až tak dlouho, je to několik měsíců, to jsem rozvázal dopis otcem, ten byl vlastně poslední, ale ještě teď to má prostě jako určitý do hry, teď pořád se ještě prokoukávám, v čem jsem předpojatý a dočišťuju si různé věci, ale už to dokážu registrovat velmi rychle a velmi rychle s tím dokážu pracovat. A ještě tím, že už mě nebaví žít, nebo už přestávám žít ten život, který jsem žil předtím, tak navazuju i jiné vztahy. A už nepadám do těch vzorců a vztahů jako předtím. Takže to je pro mě obrovská pomoc. Vím, kde i já si třeba nevím rady, tak vím, kde si o to pomoc i říct, ale zároveň už umím pracovat i sám za sebou. No. Můžu do toho vstoupit já, Tome? Ano, ano, ano. Já bych dvě věci. Prostě člověk se narodí, nebo bytost se narodí a má své rodiče jako bohy. Ano, že postupem doby vlastně on zjistí, že zas tak velcí bohové nejsou, protože tam mezi mluveným a mezi jednáním je velký rozpor. Začne se udivovat a aniž chce, tak nasaje způsob jednání svých rodičů nebo svých vychovatelů nebo to nazvu a začne je podvědomě kopírovat. On potom vstoupí do života, on ty své rodiče nějakým způsobem odsuzuje a zásadně že tím, že je odsuzuje, začne dělat úplně stejné chyby ve svém životě jako jeho rodiče. To jsou tyto vazby. Tam je důležitá jedna veliká věc. Dítě se narodí z lásky. Jakýmkoliv způsobem dojde k oplození, pořád je tam láska. A to dítě má opravdu jedinou povinnost své rodiče bezvýhradně milovat a přijímat. Jakmile je nepřijme, tak je to až katastrofické. Příklad, uvedu příklad. Maminka je alkoholička. Dcera se trápí, maminku odsuzuje, nepřijme ji, nemiluje nebo i tím odsuzováním. A bohužel se s ní stane alkoholička, protože ona nepřijala svoji maminku v lásce. To je až tak dalece zakořeněné nebo a neznámé pro ty lidi, že vůbec nemůžou pochopit, v čem se to je. A myslí si, že to je rodová karma. Svým způsobem ano, ale je to způsobené jenom tím nepřijetím a nemilováním svých rodičů. Toto by si měli lidi opravdu uvědomit a na té duchovní cestě, když už se svým osudem na to vydají, to je první věc, kterou by měli řešit. Rodiče, rodiče, rodiče. Já to řeknu na svém příkladě, když to nerad, no už nerad. Já jsem týrané dítě, jo, byli jsme opravdu dost krutě trestaní a všechno možné. A pro mě trvalo 15 let, než jsem byl schopen tatínkovi odpustit. Jo, 15 let. A pochopil jsem to v tom, tenkrát vlastně to, co mě potkalo v životě, že mi dal tu největší lásku, protože on mě na můj život připravil tak, že jsem ho mohl projít se styčenou hlavou. Kdybych mě nějakou falešnou láskou zahrnoval, tak bych ten život neprošel s tou styčenou hlavou a možná už bych tu ani dneska nebyl. Mě připravil na život. A my jsme do toho života vstoupili právě a vybrali jsme si ty rodiče, kteří nám měli dát tuto lekci, aby jsme my ji pochopili. Pak mám ještě jednu věc. Prosím tě, kdo dělal kurz toho kvantového doteku? Který lektor? Pavel Vondrášek, který je úžasný, má s ním velikou praxi. A byl jako celkový ten kurz byl opravdu skvělý, jo. Mě to do života dalo hodně věcí. Akorát jak
akorát jsem jako nechtěl dělat úplně to samé, co on, no, jsem zjistil. Ano, já se přiznám neskromně, já vím, kdo to je, ale pracoval jsem s jeho dědečkem a, jako jo, a jsem rád, že jsem s jeho dědečkem mohl pracovat. Jo? A takže vím, o co se jedná, vím, kdo to je a vím, že to je v pořádku. No. Takže to bylo opět rodinná karma. Ano. Rodina karma ano. Je vždycky, jo. Já třeba pro mě, když to vezmu, já jsem se narodil, abych tu rodinnou karmu zastavil, jo. Když to zhrnu. Je to opravdu bolestné, je to těžké, ale tak to je. A viděl jsem to v tom svém životě, opravdu to přijetí těch rodičů. Dělali jsme tady na Třinecku rodinné konstelace, a to byla nádherná škola. Jo. Právě ty rodinné pole toho, myslím, že Bert Hellinger se jmenuje, ten, kdo to prostě přinesl z Afriky. Byl to mimochodem katolický kněz, který dosáhl realizace a musel odejít z té církve, tak se zabýval tímto. A tam to bylo všechno vidět. Tam zažil jsem tam největší bolest, zažil jsem tam největší lásku, protože jsem vždycky byl jako konstelován do nějaké role. Zpočátku jsem si nevěřil, ale opravdu ten, kdo to vedl, když mě do té role postavil, tak já jsem se stával tím člověkem. A cítil jsem to úplně přesně, jak to bylo. A tam to taky bylo vidět, že musíme své rodiče přijmout. Jo? A i rodiče, a teď to řeknu kousek dál, i rodiče nemusí souhlasit se životem svých dětí a trápí se. A trápí se až tak, až můžou umřít na tu nepříjemnou chorobu, která tady všechny prostě válcuje, to znamená na rakovinu, protože si myslí, že mají zodpovědnost za to, jak se jejich děti chovají. Nemají. To dítě je dospělé, to dítě je samostatné, jde si svou cestou. Já jako rodič mu můžu dát jenom tu největší lásku, ale v té fázi, kdy už se mi to nelíbí, já to musím přijmout. Nemůžu se s tím trápit. Když se s tím budu trápit, tak onemocním. No já ti moc děkuju, Pepo, za tady to objasnění, protože vlastně ono to je právě o tom přijetí. Já jsem ještě teď, před pár dny, prožíval sám v sobě takový nepřijetí. A to se člověk může potkat ze situací, kdy třeba vám na něčem záleží, držíte se prostě nějaký představy, a ten dotyčný člověk, prostě, kterýho se to třeba týká, tak s ním úplně třeba nesouzní s nějakou věcí a vy už se cítíte prostě špatně, nepřijatý. A je to pořád od těch rodičů, jsou to pořád takové ty navyklosti, který člověk prostě prohlíží a je to pořád z toho nepřijetí. Takže ti moc děkuju, Pepo, že jsi to tady takhle objasnil a vytáhl, že se na to nezapomnělo takhle. Pak jsou ještě takové vazby u těch lidí, že viní ze svého osudu ty druhé. Nikdo druhý mi na tom osudu neublížil. Vždy si ublížuji já sám. Právě proto, že toho nepřijetí. A potom to budu vykládat každému, že ty jsi ten, kvůli kterému já musím dělat to nebo ono. To není pravda. Jo? Každý jsme sám za sebe, každý jsme sám za sebe zodpovědný. Nemáme mimo teda děti, tam máme zodpovědnost, ale jako za dospělé už nemáme žádnou zodpovědnost. Jsme sami za sebe, všichni. Ano, Pepo, moc krásně to říkáš. Mě tam v tom tvým povídání úplně vyhrkly slzy v očích, když jsi mluvil o tom poslání zastavit rodinnou karmu, protože to je ta úžasná věc, kterou ty karmické svazky to rozvázání mají, že
nejen, že pomůžeme my sami sobě, ale my tím, že očistíme tyhle ty svazky, tak vlastně my očistíme i celou tu linii na tatínka, dědečka, pradědečka, maminku, babičku, prababičku a tak dál, až vlastně k začátku toho, kde tenhle ten rodinný vzorec vzniknul. Což, když si člověk představí, je naprosto úžasná věc a stane se to tím, že my tady, kteří jsme teď v tomto čase na konci toho, této karmy, tak přijmeme sami sebe. Ano, máme vlastně ve Slovani, nebo většina tady je lidí, má slovanský původ, máme své předky a své rody a my si neuvědomujeme, nebo respektive bylo nám to náboženství vzíté, že to je tak obrovská síla, která tady je za náma a která nám může pomáhat, ale my je musíme přijmout. My musíme odpustit všem. Jo, to je až tak nepochopitelné, že já to zase vztáhnu na svoji rodinu. Jeden příslušník rodiny, který se nadřazoval všem ostatním, tak v 50 letech zemřel na aneurizma, prasklo mu prostě aorta a cítil se špatně, když už byl teda mimo tělo, a navštívil teda mé dvojče, mého bráchu a mu to říkal, že se omlouval. A říká, Mirku, ty mu musíš odpustit. Jo, odpustnu. On potom přišel v noci za mnou jednou a on mi říká, a ty mi odpustíš? A proč bych ti neodpustil? Ty jsi byl tak vychovan a ty si myslel, že to je to správné. A já jako ten, který by se na něho díval, na mě, jako že mě podceňoval nebo měl nadřazený, jsem mu mohl odpustit a já jsem mu tím, nebo my jsme mu tím s bráchou mohli uvolnit jeho normální příští život, protože on by se s tím trápil. A je to i v tomto, já to řeknu i dále, já to třeba odvedu malinko jinde. Já jsem měl po úraze, kde jsem měl zlatého stafylokoka v kosti, když jsem 3 roky teda hnisal a všechno a pro mě celá ta anabáze skončila tenkrát, kdy jsem odpustil lékařům, kteří mě infikovali a operovali mě na špinavém sále a tam jsem dostal ten infekt. Byla uzavřená zlomenina. Jo. V okamžiku, kdy já jsem byl schopný tím dvěma lékařům odpustit, tak se můj problém vyřešil. Jo. A to všecko, to je karma, to je všecko tak je provázané takovým nádherným způsobem a právě proto, že ty lidi potom řeknou, ano, ty doktoři mě prostě zmrzačili, ti doktoři mi udělali to nebo ono. To není pravda. On to musel udělat. Jo? Protože já jsem se choval nevhodně, třeba. Jo? A tím, když to pochopím a opravdu odpustím, tak můj problém končí. On, Pepe, samozřejmě, ten doktor musel taky sám odpustit sobě, že to udělal blbě. Ano, ano. Jistě. Jsem rád, Pepe, že jste mluvil o tom odpuštění. Protože vlastně s tím spočívá to pochopení, protože pokud člověk vlastně nepochopí, jak se zmiňoval, tak ani není schopný odpustit. A ono celkově to, ty karmické svazky jsou o tom, že vlastně srdce darmy, já jsem je rozvazoval formou dopisu s průvodcem, což byl v té době právě Tomáš, ten mi to rozvazoval s mamkou a já díky tomu dopisu, to mělo takový kouzlo, že on se mi zarel jakoby tak do podvědomí, že to postupně všechno šlo ven a já jsem díky tomu pochopil ty příčiny a následně ty následky. A díky tomu pochopení, jak se stalo, tak jsem následně mohl i odpustit. Jinak bych jakoby nebyl schopný, protože on jako odpustit, to je takový, to se řekne poměrně lehce, ale ještě pochopit to, o čem to vlastně je to odpuštění, jestli to člověk doopravdy myslí vážně.
Mohl bys to srovnat, ty jsi u toho kvantového dotyku mluvil o tom, že se vlastně tam odpustilo rodičům, ale bez nějaké další akce. Mohl bys srovnat vlastně tamto odpuštění s tím, o kterým to mluvíš teď? No, tam se to právě hodnotilo tím způsobem, že se, a ty lidi prostě, já jsem to tam viděl, že oni nechtějí. Nechtějí prostě, jak se jakoby v tom, on, tam jsme se nějak ptali, jak se v tom cítí, v tom odpuštění, nebo v tom, že by třeba před toho člověka měli předstoupit znovu s tou situací. A tam to právě bylo vidět, že to odpuštění tam jako nemyslejí tak vážně a trvalo to právě dlouho. Jenže já jsem na tom pochopil, že když to není právě rozvázání těch karmických svazků tím dopisem, tak ty lidi nemají to pochopení právě, že si neodnesou sebou, že už potom jako nepracují ani s těma rodičema, když ho chtějí rozvázat s rodičema, a tím to právě začíná. Že oni, když k ním potom přijdou, tak zase navazují to samý, i když jako si tu karmu pročistí. A to, ten dopis by má to kouzlo, že o tom má možnost se dozvědět, jak ten rodič, on to tam jasně vidí, co vlastně potom dělal. Vidíte to i vy na sobě a už tam předstupujete k sobě i s nějakou důstojností, kdy už nechcete dělat, už to víte prostě oba dva, už nechcete dělat to samé, co jste dělali. Už tam je taková ta bariéra, kde vás se tam nechce pustit do těch žít znovu ty předpojatosti. A navíc to umožníte potom i těm rodičům se takhle očistit. Samozřejmě, že už to je potom jejich věc, jak oni potom chtějí, nebo jak to vidí. Ale i jim se potom ta možnost otevře. Takže já vidím obrovskou výhodu v tom rozvázování karmických svazků s průvodcem a formou dopisu. Protože když jsem to viděl právě na tom kvantovém doteku Matrixu, tou jinou formou, tak zpětně potom na Facebooku vidím, že ty lidi si řeší pořád to samý. Že si pořád ujíždějí na spousta nesmyslných věcí a drží se spousta svých předpojatostí a chtějí se pořád držet ve svém životě toho, čeho se drželi. Že to právě jenom má krátkodobý efekt, protože oni si to právě neuvědomují, co vlastně udělali ani. Ano, samozřejmě, Tome, my víme, že ne každému se to podaří, i když napíše ty dopisy o rozvázání karmických svazků, protože ten vlastně nejnáročnější bod v tom není až tak si projít tou katarzí toho, jaký jsou ty vzorce, a mnohdy je to opravdu, že se člověk až třeba stydí za to, čím žil doteď, a i si u toho třeba popláče. Ale je to o tom překonat tu obavu z toho, poslat ten dopis těm rodičům, těm svým nejbližším, vlastně se kterýma máme nejdelší vztahy, protože se známe od narození. Tam je vlastně ta klíčová věc, kterou vlastně jsem zatím nikde u žádné jiné metody podobné, a dělají to i psychologové, čili není to nic světoborného udělat rozhovor s člověkem, nacítit se a najít tyhle ty vzorce. Ta klíčová věc je, že se ten dopis odešle a já, který jsem ho odesílal, tak musím čelit tomu strachu z toho, že budu napřijetej od těch rodičů znovu. Já ho překonám, tak mám velkou šanci, že budu pokračovat dál, protože tím předáním těch dopisů ten proces vlastně teprve začíná. Ano, přesně tak. To je právě, to je moc děkuju, že jsi to zmínil, protože tím to opravdu právě začíná a vy to právě začínáte potom žít ten svůj život bez těch předpojatostí. A člověk nedokáže jako pustit hned. Neviděl jsem teda člověka asi, ani si to nedokážu představit, že by to šlo jenom tlousnutím prostě prstu a mám vyřešeno. Jo, ale velká část se uděje hned a člověkovi se strašně uleví už jenom tím, že to prostě zjistil, kde vlastně
je ten celoživotní problém. Jo, já jsem tam měl obrovskou úlevu. A když si vzpomenu, že jsem první rozvázal právě ten karmický svazek s mamkou, tak mě to trvalo asi měsíc, než jsem ten dopis odevzdal. Poměrně rychle, ale já jsem to měl, mně se to oživovalo jako velmi, velmi katarzními stavy. A velmi mě to zasahovalo. A vím, že spousta jiných lidí, o kterých jsem slyšel, že to třeba měli v šupliku třeba i půl roku, tři čtvrtě roku, nebo i přes rok, že se doopravdy báli to odevzdat. Jenže já už jsem byl tak rozhodlý a chtěl jsem s tím něco dělat, že jsem to prostě odezdal rychle. Jenom jsem to prostě nahlíd a odezdal jsem to. A to samý jsem vlastně udělal potom i s otcem, když jsem potom, co jsem měl rozvázaný karmický svazek s mamkou, protože mě se po nějakém čase strašně ulevilo. Ale pak jsem viděl, že tam mám právě ještě toho tátu. A já jsem myslel, že tam skoro jako nějakým způsobem není. A pak se začal ukazovat, ale velice moc. A říkám, tak jsem si řekl, a to ne. Tak já to opravdu prostě už v tom vidím tak velký smysl, že ho chci rozvázat prostě hned a co nejdřív. Chci to prostě nahlídnout. Tak jsem to prostě udělal a to je velká část svobody. To doporučuju prostě všem a moc to každému hlavně všem přiju. Kdyby to měl udělaný každý jedinec na světě, tak já vím, že prostě na tom světě by to tady nefungovalo tak, jak to funguje. Tady by bylo prostě dobře pro všechny. Protože my si potom mezi sebou neseme různý křivdy, nenávisti, zlosti, nemáme za sebou hlavně převzanou odpovědnost. A pak hledáme vždycky nějakýho viníka, že on může za tu situaci, ať už i za politický dění, nebo za to, jakou má práci, nebo za to, co se mu děje v partnerství, to je úplně, sahá to prostě úplně všude. Tak jen tohle to jsem chtěl říct. Máte někdo? Já bych ještě chtěl říct, protože ty to děláš na žijící rodiče. Příklad, jo. Jde to udělat i na rodiče, kteří už odešli, a to zase si sednu, mentálně si je přivolám a začnu se jim omlouvat, začnu je prostě přijímat a tímto způsobem se to dá i když nejsou už na světě, se to dá srovnat a nemusím to příštím životě nějak znovu tu učební látku opakovat. Dá se to udělat, je potřeba, aby to člověk viděl, že ta možnost je. A ta možnost opravdu je. Já jsem to viděl třeba u mé maminky, která vlastně neodpustila, jo, a 6 týdnů ještě než teda nám umřela, tak jsem jí říkal spoustu věcí, ona to potom přijala a ke konci teda den, než zemřela, mi říkala, že vlastně, že už to má vyřešené, že to, co jsem říkal, že je pravda a že už nemá vnitřní problém a rozpor, což mě prostě přivedlo k pláči, že? A byl jsem šťastný, že si vyřešila svůj život třeba v posledním dní svého života, jo? A to je nádhera a já jenom řeknu jedno, když teda umřela, tak jsem jim jenom do ucha pošeptal, maminko, miluji tě. A za tuto možnost jsem nesmírně rád a nesmírně vděčný, že jsem toto mohl udělat, jo, protože to je na rozloučení s maminkou asi to nejkrásnější, jo, i když mě se chce plakat, jo, protože to vědomí, prostě no, vědomí mé to vlastně bere jako, že to je správné, jo. Takže ano. Jde to udělat opravdu i s nežijícími rodičmi a já by to každému doporučil, protože tím pádem nebude opakovat své chyby a jeho život nabere trošku jiný a příjemnější směr.
Ano, já ti moc děkuju, Pepo, ty jsi úplně zlatý, že to vždycky takhle všechno krásně doplníš, protože já jsem vlastně i sám tím příkladem, protože můj otec je právě po smrti, takže já jsem předával dopis, nebo rozvazoval jsem karmický svazek s otcem tak, že jsem mu přečetl dopis nad jeho hrobem a přivolal jsem si ho. A když jsem cítil potom i jeho přítomnost, a je to úžasná věc, protože já jsem ho tím i takhle, taky jako osvobodil. A takže já jsem to taky udělal s nežijícím rodičem. Takže je to jedno, jestli je živý nebo mrtvý, je dobrý to prostě stejně tak, jako tak očistit. A neděláme to už i jenom pro sebe, jsem si všiml, ale děláme to právě i pro ty rodiče, ale i pro to okolí, protože vy se změníte uvnitř. I pro své, já ti do toho vlezu, já do toho vlezu, i pro své děti, pro své vnuky, pro všechny. To má obrovský význam. Pro všechny. Ano, má to širokosáhlý dosah. Prostě celý okolí tím je potom zasaženo, protože vy už vystupujete jinak. Vy prostě už nemáte takové ty zlé předpojatosti, ty různý ty křivdy, nenesete si ty zloby a jednáte víc srdečně, jste přející prostě. Tady to na sebe poznávám, jste víc soucitný. Což i člověk dřív si myslel, že je v srdci dobrý, což do určitý míry ano, ale jak vám něco nesedlo, jak někdo něco neudělal podle vás, tak samozřejmě se člověk hned zlobil. A to jsou právě ty připratosti, které s tím mají taky velmi, no, jsou s tím přímo spojený právě. Přátelé, já vám moc děkuji za to, co jste teď povídali o tom, o té možnosti vlastně povídat si o tom i s člověkem, který už není tady na tom světě mezi námi. Protože mě to přivádí na to, že vlastně to jsou zážitky, které člověka přesvědčí o tom, že existuje něco jako mimosmyslová komunikace, že těch pět smyslů, který máme, vlastně zdaleka není všechno. A že jsme vlastně bytosti, které sahají mnohem dál do dalších dimenzí, když to tak nazveme. A my jsme vlastně se všema těma dimenzema propojení. Jenom když jsme tady v těle, tak si to propojení zpočátku neuvědomujeme. Takže vlastně to, že směřujeme někam, obrazně řečeno, ke světlu, k osvícení, tak to je v podstatě to, že propojíme všechny tyhle dimenze a staneme se zase tou plnohodnotnou bytostí. My si neuvědomujeme, že zasahujeme, že naše energetika a všechno zasahuje do celého vesmíru. A mění opravdu celý vesmír. Když se změníme my, tak se to v celém vesmíru posouvá. Jo, to je, my nejsme omezení na této zemi. Jo, my jsme všade. To je super, že to říkáš, protože to i odpovídá na takovou tu klasickou politickou otázku, zejména dnešních dní, jak to zařídit, aby ten svět fungoval jinak. A ta odpověď je úplně jednoduchá. Každý sám za sebe pracovat na tom, aby byl co nejvíc mravně čistý, aby byl co nejvíc očištěný od těchto vzorců, který nám přivádějí vlastně to rozčilování se, to utrpení, ty křivdy, nespokojenost, chamtivost, žárlivost, všechny tyhle ty věci pocházejí jenom z toho, že nerozumíme vzorcům, který jsme získali kdysi v mládí. Ano. Proto doporučuji všem, mě to úplně změnilo prostě život a já prostě se mám hrát. Já se v té době mám radši a radši a samozřejmě mám radši a radši i ty lidi okolo mě. Je to prostě úplně kouzelný, co se potom začne dít. Když miluješ sám sebe a tam to začíná, to není sobecké, tak teprve od toho okamžiku můžeš milovat opravdu i ty druhé. Ale ano. Začíná to u sebe lásky a to není sobecká záležitost. Přijmout se takový, jaký jsem.
Jsem dokonalý, neudělal jsem žádnou chybu a když jsem ji udělal, tak si ji uvědomuji a už ji příště neudělám. Teď žít na této zemi a neudělat chybu, teď to nejde. Přátelé, moc děkuji oběma vám za to, co jste teď řekli. A poprosím tě, aby jsme si to mohli my i posluchači zažít, to, co teď zaznělo, jestli bys mohl pustit písničku. Ano, pouštím. Děkuji. Prosím. Děkuji. Tak, milí posluchači, jsme zpátky ve studiu Vzájemná úcta. Mluvíme s Tomášem Musilem. A já bych se chtěl, Tome, zeptat ještě něco o tom, jak v podstatě z jakých poměrů pocházíš, jaký bylo tvoje dětství a co děláš teď třeba v běžném životě, něco takového o sobě. No, moje dětství poměrně bylo velmi pestrý, protože nějakou lásku jsme tam určitě dostávali od obou rodičů. Od mamky teda velmi silně, ta prostě z nás, ta se nás velmi starala a velmi nás chránila. A já jsem měl dětství docela složitý, protože táta byl alkoholik a k mamce se vůbec nechoval vůbec pěkně. Jo, často na ní nadával a nebylo nám vůbec prostě dobře. My jsme vůbec nevěděli jako celkově sourozenci, co s tím, a už jsme si prostě kolikrát nevěděli rady. A takže to v tady tom bylo docela složitý, no. Vyrůstat to v tom, potom samozřejmě se to odrazilo i nějakým způsobem ve škole, kdy jsem byl nějakým způsobem zakřiklý a do určitýho věku a celkově mě to doprovázelo v celém životě. No. A taky jsem, když se na to podívám z toho pohledu, teď jsem to spíš hovořil o tom tátovi, jak to bylo s tou mamkou, ale od mamky vlastně zase tam bylo to, že ona nás hodně se na nás upínala. Protože tu lásku vlastně, kterou neměla od našeho táty, takovou, jakou vlastně by chtěla, tak prostě jí potom žadovala od nás. Jo, tam, to je potom tak všechno se vším spjatý a my jsme byli prostě strašně dlouho prostě jako pořád kontrolovaný od té mamky až do dospělosti prostě, jo. Strašně se nás prostě o nás bála, hlídala a nechtěla nás prostě pustit. A to samé jsme vlastně do určitý míry měli i od otce, protože on si nás hlídal tím, že on jak prostě hodně pil a jak byl na námu škodlivý, tak zároveň to mělo takový dopad, že on se vynucoval, jo, svojí nějakou agresivitou, kde jako on se vyhrožoval, naštěstí nějak jako nemlátil, ale nikdy člověk neví, že jo, co se může stát. My jsme pořád žili ve strachu, co se prostě bude dít, když byl opilé, jakože když člověk potom pije každý den, tak to není nic jednoduchýho. A takže všechny tyhle ty věci jsme si jako nesli až do teď, do dospělosti. Má to velký dopad potom, no. A co bych tomu ještě řekl? Já bych se možná malinko zastavil u toho. V podstatě se dá říct, že máma se obětovala pro vás. Ano, je to tak. Ano. A já potom zase pro ní, no. Ano. V tom životě. Jak jinak, prostě. Že? Takže ono všechno dobrady se všem souvisí a je to všechno od těch rodičů, no. Ale zároveň musím říct, že nás velice slušně vychovávali, na to bylo dbaný, takže já jsem potom měl i problémy s tím, že jsem mluvil velice spisovně,
do určitýho věku, dokud už mi to netloukli tak všude v hubu, že jsem tu svou mluvu musel trošku změnit, protože jsem se necítil dobře. Jo, takže měl to svý i pro a proti, ale já jsem teďka za to vděčný, že jsem to vlastně takhle prohlídl, ale stejně nechtěl změnit ani k chvilku svýho života. Protože teď vlastně mám to větší pochopení. Vidím víc těch souvislostí, když to bylo hodně těžký ten život, tak dopravdy bych neměnil nic, co se stalo prostě. A ty se zjistil, že bez toho utrpení by nebylo teďka to porozumění. Ta spokojenost, se kterou žiješ teď. Tak. Přesně tak. Kdo se to vystěhal. A ty jsi se ještě ptal, chceš ještě k tomu něco dětství, nebo už... Ještě se chci vrátit k tomu, k té oběti. Malinko to osvětlit, případně mě doplň, že vlastně máma, když byla v té roli oběti, tak vlastně to svoje ponížení si svým způsobem vybíjela na dětech tím, že je právě kontrolovala a vlastně měla tam přehnanou tu péči. Jo, dá se to tak říct? Ano, přesně tak to je, no. Ano. Hodně přehnanou péči, úplně moc, strašně moc ta péče byla prostě. A ta přehnaná péče znamená, že za to něco chce? Přesně tak, no. Chce za to tu pozornost pořád. Chce mít někoho vedle sebe, že jo, samozřejmě. A pořád krásně, někoho kontrolovat. Protože ona chtěla to, co se jí nedostávalo. Přesně, proto byla tak v roli oběti. A když si to týče takhle člověk uvědomí, tak jak může nemít soucit k tomu člověku? Právě. To v podstatě jak ani nejde. Jak člověk nemůže odpustit. Přesně, jak člověk mu potom vůbec nemůže odpustit. A to samý potom u oce, jo? Protože ten to dělá taky z nějaký předpojatosti. Když jsem si potom vzpomněl, že on vlastně mámu měl taky alkoholičku, jo? Která ho prodala za flašku vína. On tady potom kolikrát se opila brčel, že jo, tady, když vyprávěl to svoje dětství. Takže já jsem si tam okamžitě vlastně zvědomil to, že on vlastně to prodával to, co koupil. Jo. Ano. Jo, takže vlastně tady zase vidíš, že vlastně oběť se stává násilníkem. No, přesně tak. Protože přetaví tu svoji křivdu do toho, že já už to takhle nechci, ale jde do opačného extrému. No a on si to vlastně, on si zase z mámy dělal svoji mámu. Nebo z mý mámky si dělal svoji mámu. Tam, jo, a takhle hluboce to je potom provázaný. A pak se vám to vnese všude do vztahu, kdy partnerka vám dělá prostě mámu a vy zase jí otce a je to prostě takhle šílený, no. A dokud si to neuvědomíme, tak vlastně trpíme úplně stejně jako ti rodiče. Přesně tak. Ještě jednou bych se chtěl vrátit k té oběti, protože můžeme jít ještě o krok hlouběji a to k tomu, že vlastně to, aby člověk se stal obětí, se musí sám rozhodnout, že to tak chce. Ať už je to pod tlakem jakkoliv silným, tak bez toho, že já jako příjemce toho tlaku se rozhodnu tomu podlehnout a stát se obětí, tak se nemůžu stát obětí. Dokud řeknu, ne, to se mě netýká, nejsem oběť, tak prostě nemůžu být obětí. To znamená, že i ta máma, která jako oběť vypadala, jako že ona je ta, která za to nemůže, tak oni za to mohli oba s tím tátou. Jo? Ano. Táta si nedokázal poradit s nějakou situací, s křivdou, kterou v sobě měl, a řešili ji způsobem, který vlastně nebyl v rovnosti, ale přetekl do opačného extrému. A máma vlastně v sobě neměla v té době tu sílu, kterou by dokázala tomuhle tlaku vzdorovat. A tím, že vlastně oběma těm rodičům umožníme tohleto opustit, tak
tak vlastně se může tenhle ten svazek rozvázat. Přesně a oni se tak. Můžou oba dostat do rovnosti. Je to tak. Vidím to a já to vidím hlavně teď i na té mamce, že ona samozřejmě ty sklony tam má, který jako měla, ale ke mně přistupuje už jiným způsobem a už to jde vidět, že i k těm sourozencům mým přistupuje jiným způsobem. Že tam ten pohled se mi doopravdy dal a i nějaký často trval, on si to třeba vzal ze začátku, kdy jsem mi předal dopis, tak byla jako i trošku uražená. Jo. Budeť by ne, že? Ale jako jde vidět, že s ním doopravdy sama pracuje. Takže a to mě velice těší. A hlavně jsem to viděl i na mý sestře, kde ona si jde taky nějakým nějakou duchovní cestou. A dost podobně jako já, akorát má tam ještě nějaké má tam nějakou tu svou cestu, která se od týmí liší. A nás se ten vztah mezi sebou prostě strašně zlepšil, uvolnil. A pořád to jde dál a dál. Takže i v tom, i v těch sourozeneckých vztazích to potom funguje mnohem čistěji. Z těch předpětostí. Jo, teď je asi dobrá chvíle na to, abychom trošičku vysvětlili vlastně, co se v tom dopisu řeší. Poté vlastně, co teda je ten pohovor průvodce s tím, kdo ty svazky si řeší, tak se a během toho se objeví takový ty hlavní body, ty hlavní nespokojenosti člověka, ty hlavní křivdy, který si z toho vzal. A ten dopis se začne tím, že se vlastně vysvětlí tyhle ty vzorce, které jsme v tom objevili. A není ani potřeba tam psát všechny, co jsme objevili. Jde o to vypíchnout takový ty nejdůležitější, který v tom životě těch dvou lidí ten vztah vlastně formovali. Ukáže se to právě na těch příkladech, aby ten člověk si na vlastní kůži vzpomenul na tu situaci, jak se v ní cítil a napíše se, jak se v ní cítil. Třeba teď budu říkat, ten malý Tomáš Musil, když se tenhle ten vzorec vlastně vytvářel v tom mládí. A čili tato fáze pro toho rodiče je opravdu šok obvykle. Je to pro něj prostě prozření, hrozný. Protože vidí, co všechno vlastně sobě a svým dětem dělal. A další pokračování v tom dopise je vlastně vysvětlení, že protože ten svazek, ten vztah vlastně mezi dvěma lidmi je takový, jak bylo popsáno, tak ty jako dítě rozvazuješ s tím rodičem tenhle ten vztah a děláš to proto, aby mohlo dojít k vyrovnání. Mhm. Čili poté vlastně tomu rodiči nabízíš nabídku nového vztahu, vytvoření nového vztahu, pokud o něj ještě bude mít zájem. Může se stát, že bude tak uražený, že prostě s člověkem už do smrti nepromluví. Ale to už je ta jeho zodpovědnost, ta jeho část toho vztahu a ta už s tebou nemá nic společného vlastně. A je tam nabídka toho, pojďme si ten vztah udělat znovu a udělejme ho na principech rovnosti, to jest vzájemné úcty. Tak. A v tom právě vidím ten velký smysl, no, v těch dopisech. Že to, co jsi vlastně teďka tady popsal, tak tam vlastně jsou tam takový ty křivdy zmíněný, ty konkrétní situace, kterých se to týkalo, takže ten rodič se tam opravdu vzpomene, co vlastně dělal, si to velice dobře oživí. Jo, protože já jsem si to živil taky, tak vím, že to tam je potom velice hluboký, jo. Člověk to tam prostě procítí, jaký to prostě bylo. Vrátí se do toho času a pak tam vlastně v tom dopise vysvětlí píše tu rovinost, čeho už, jak to prostě jakoby prokouknu, nastaví tam tu rovinost a otevře tam možnost toho nového vztahu, no. Takhle bez
těch starých věcích. Mm-hmm. Což vlastně ono tam je vyvrčený nebo vylíčený ty křivdy, ale zároveň tam je odpuštění, pochopení a umožnění nového vztahu, navázání. Jo, takže vlastně ten dopis vlastně tam narovnává vše, ale samozřejmě, že věřím tomu, že některý rodiče třeba to nemusí přijmout třeba i celý život, může se to stát a já jsem s tím i do toho šel, že třeba tam nějakou dobu třeba spolu nebude chtít se mnou mamka mluvit nebo něco, ale nebylo to tak ve skutečnosti, samozřejmě byla trošku naštvaná nebo vystupovala trošku jako by pohrdavě a úraženě, ale to se velice rychle měnilo, protože ona moc dobře věděla. Jo, protože to určitý čas. Přesně tak, nic není hned. Ano. A potom, když už se to začne vracet do toho porozumění, tak vlastně nastává ta fáze toho jemnějšího dočišťování, že se jde víc do hloubky, že už si navzájem dovolíme říct ještě ty další věci, které třeba nás taky bolely, ale v dopise jsme je nezmiňovali, aby nebyl zbytečně dlouhý a neopakovala se stejný vzorec. A pak si třeba i rodiče vzpomenou na něco, čím jsme my třeba ještvali, že? Protože děti jsou požehnání, ale někdy by je člověk zabil. Takže to je vlastně ten další proces, který následuje. Že to není hotový hned od začátku po napsání těch dopisů a de facto pořád se dá jít ještě víc a víc dojemnosti do hloubky. Teď mi připomněl Tome tímhletím Lumírovou mantru, kterou vlastně se do těch dopisů udává. A já potom člověk, když si vlastně zvědomí ty příčiny a následně ty následky, tak se vlastně celkově ztotožní s tou Lumírovou mantrou, protože ono doopravdy prostě neexistuje vina potom, neexistuje zločin, neexistuje chyba, jo? Neexistuje prostě nic, co by tě zbavilo mé lásky, protože to tady potom neexistuje. Když člověk si je vědom těch svých předspojatostí, tak prostě tam už neexistuje chyba, ani vina, ani zločin. Mm-hmm. Jak bychom přiblížili člověku, který ho teprve čeká tohleto pochopení, proč vlastně neexistuje chyba? No, protože my za sebe nemáme převzanou do té doby tu zodpovědnost, dokud to nevidíme. A tím pádem vinu hledáme v někom jiným. Mm-hmm. A to samozřejmě od té viny potom spočívají ty křivdy a všechny ty předpětosti, které se nám v životě dělo, jenže my jsme sami svými tvůrci a sami ke všemu dáváme souhlas, takže my za nikou nic vinit nemůžeme. A pokud my přistoupíme k tomu, že on de facto, i když na vás někdo vykoná jakoby v uvozovkách ten zločin, tak ale i to je předem dovolené, protože to je všechno má karmickou souvislost. Všechno to má karmickou návaznost a tím pádem, že my jsme tady, máme svobodnou vůli, tak my si to děláme sami. My si to prostě děláme sami. A člověk, dokud tohle to neprokoukne, tak samozřejmě bude házet vinu na někoho jiného, bude vidět chybu ne v sobě, ale v jiných. A bude milovat jenom tak, jak se mu to líbí. A bude milovat jenom tehdy, když se mu to líbí, když se mu to nehodí do krámu, tak najednou i toho samého člověka, který ho třeba před 5 minutami miloval, tak ho najednou začne nenávidět. Až takhle to potom jako sahá daleko. To je hustý, co? No, právě, to je velmi hustý. Já chci říct takový příklad, kdybych já třeba byl v té roli oběti, a řekl bych ti, no, jako ty říkáš, že je to karmický daný. A to jako teda vlastně, to je jenom prostě tvoje lež, aby ses vyvinil.
Čili ten, tomu člověku to nemusí pomoct, tohleto, že, jako, že tak se do toho brzdě uvolní a ono to, když se o nic nejde. Ono to porozumění vlastně jde ze zákona pomývosti. Velice no, protože vlastně tady ty jevy jsou úplně všechny stejný a to je tak doslova, že všechno, co tady vlastně vidíme, tak prostě to vznikne, nebo vzniká to, okamžik to trvá a pak to prostě stejně zanikne. Jo. A tak to je úplně ze všema, že to je prostě jako auto, lidský tělo, prostě mrak na nebi, cokoliv prostě, co vidíme, jakýkoliv jev. Tak na co tady držet nějakých hmotných věcí, prostě, když tady jsou podstatní ty mezilidský vztahy. Já bych neviděl právě, že tady vidím celoprošný problém v tom, že lidi se právě drží těch, vidějí smysl života v tom majetku, v těch hodnotách, v těch jevů, který jsou stejně pomíjivý. Ale jediný, co si na druhý břeh odneseme, tak to je právě ten morální základ. Právě proto není smyslem života mít, vidět ho v majetcích, ale v těch mezilidských stazích, v té zájemné úctě, v té pokoře a být k sebe zároveň důstojný. To, když bude mít jako smysl života každý jedinec tady, tak tady bude prostě krásně. Jo, je to o tom porozumět tomu, že když něco mám, tak o to zákonitě přijdu. Ano. Už tím, že jsem se narodil, jsem stanovil, že umřu. Čili tím, že jsem získal nějakou věc, nějakou hodnost, nějaký peníze, nějakou slávu, tak o ní přijdu. Nejpozději v okamžiku smrti. Mnohdy i dřív. Ano. Čili buď se toho můžu leknout a bát se a říkat, fuj, to je hnusný svět, anebo můžu říct, aha, to ale znamená, že vlastně na ničem z toho, po čem se tady pachtím, čeho se snažím držet, záviset na tom, vlastně ve finále nezáleží. Mm-hmm. Že si tady vlastně jenom hrajem na nějakou takovou, jako, že něco, ale na konci jsme na tom všichni stejně. Přesně. A i třeba historie jako nás učí, že byli třeba šlechtici, kteří těsně před koncem života odevzdali svoje statky a svůj zámek církvi, ať si o církvi myslíme cokoliv, protože prostě pochopili, že si to na ten druhý břeh nevezmou a že vlastně tím, že dřeli z kůží z těch svých lidí, protože v té době byla robota nebo nevolnictví dokonce, čili pochopil, že jediný, jak to může aspoň částečně odčinit, je všeho se vzdát. A když si člověk uvědomí, že teda se toho může vzdát hned teď, tak může jít po tom světě a říkat si, já jsem úplně svobodný, protože mi tady vlastně nic nepatří. Ani to auto, kterým jezdím, ani ta žena, se kterou žiju, ani ty děti. Já jenom tady hraju jakousi roli, hraju ji lépe nebo hůře, ale na konci je stejně nula. Ano, přesně tak to je. Jediné, co mi tam zbyde, je to, jak jsem se v tom životě zachoval. Komu jsem přesně ublížil, komu jsem pomohl, jak jsem byl vstřícný, jestli jsem měl k lidem úctu, nebo jsem na ně křičel, abych dosáhl svého, které zase pomine. No, a to je právě velice zajímavý v tom, protože já jsem si vlastně uvědomil, že tím, jaký ten morální základ si odneseme na ten druhý břeh, tu svoji čistotu, tak samozřejmě potom se narodíme, když už se teda znovu, jako máme narodit, tak se zrovna narodíme těm rodičům pro zažití ty správné zkušenosti k té očistě. Jo, takže i takhle to je podstatný, protože
my vlastně se narodíme právě těm rodičům, aby jsme se právě odžili tu karmu, kterou jsme neměli dočištěnou do té situace. Jo, celkově. A když si ji očistíme jako by úplně, tak už se nemusíme ani tady znovu zrozvat do toho utrpení. Ano, ano. Protože když už mluvíš o utrpení, tak vlastně prvním krokem k tomu, aby jsme se vůbec dokázali osvobodit, je uznat to, že ten život je v podstatě plný nespokojenosti a utrpení, které jsou samozřejmě střídané okamžikama euforie a lásky a radosti, ale my tím, že lítáme z toho extrému do extrému, že vyznáváme tu dualitu dobra a zla, tak vlastně nevidíme, nezažíváme tu harmonii a vlastně ani tu vzájemnou úctu, protože jak můžeme dát úctu někomu jinému, když ji nedáváme sobě. A sobě ji nedáváme proto, že se neustále ubližujeme tím, že padáme do těch stavů depresí, utrpení nebo byť obyčejné nespokojenosti. Ano. A je to taková iluze. Je to úplně zbytečný prostě. Já do toho ještě zase stoupím a trošku to nasměruju, ne že někde jinde, ale toto všecko má vlastně obrovský vliv i na naše partnerství. Protože lidi ani výchova, ani to, co viděli, je nenasměruje správným směrem. Protože lidi si myslí v tom, že se zamiluje, že ten druhý je udělá šťastným. To nikdo mě šťastným nemůže udělat. To je faleš. Jo? Potom, když žije v partnerství a začnou být nějaké problémy, tak z toho partnerství utíkají a myslí si, že to je, když vymění partnera, že ten druhý ho udělá šťastným. Pak ho vymění znovu, on ten život druhého partnerství měl podstatně horší než to první, pak to vymění znovu, protože si myslí, že ten třetí už bude ten správný a zase zažívá ještě horší peklo než tom prvním a druhém, protože nepochopil ten základ, že vlastně já jsem tu pro toho druhého a jsem tu pro toho, abych tomu druhému poskytl anebo uvolnil jeho tvůrčí potenciál, abych mu umožnil se plně ve svém životě realizovat, že jedině tím si můžu vytvořit vlastní štěstí v partnerství. Před ničím neuteču. A když to pochopí i v těch útěcích a zhodnotí to a pochopí, že tam udělal tu a tu chybu, tak teprve potom to další partnerství může být pěkné. To karma vlastně se týká úplně všeho. A vždycky je to jenom to pochopení, odpuštění a přijetí. Jo. Je to těžké. No, lidi říkám, no, čekají, že ti druzí to udělají za ně. Nikdo tu za mě neudělá ani milimetr práce. Každý musíme vytvořit sám. Ano. Přesně tak to je. Tak to taky vidím. A lidi můžeme jenom inspirovat. Já bych ještě jednu věc, teda, je to ve vysílání, protože mi Tomáš Merlin říkal, že někoho napadá, že toto studio je nějaký hoax, tak já jim tady něco řeknu posluchačům. Jo? Já to teda přečtu, já jsem si to teď napsal. Určitě jste si všimli, že vysílání studia Třinec se trochu změnilo. Vždy jsme se snažili zajistit pestrý program a zajímavé hosty, ale víceméně jsme se drželi slovanské tematiky. Této se budeme věnovat i nadále. Nicméně navázali jsme spolupráci se skupinou, která přichází z náměty týkající se duchovní praxe. Vzhledem k tomu, že práce na sobě je podle našeho názoru jediný způsob, jak dosáhnout změny ve svém životě a následně pak v celé společnosti, budeme těmto námětům věnovat náležitý prostor v rámci našeho vysílacího času.
Této tematické rovině jsme dali podtitul Vzájemná úcta. Přátelé, svoboda k nám nepřichází zvnějšku. Svoboda přichází zevnitř a my bychom se tam měli dostat, abychom ji našli. Proto duchovní praxe a z vlastní zkušenosti vím, že práce na sobě, pochopení, kdo jsem, co jsem, je nejtěžší práce v celém vesmíru a není nic těžšího. A přál bych všem posluchačům, aby prohlédli, a když prohlédne určité procento, tak i změna na této planetě bude podstatně rychlejší. A to si snad všichni přejeme. Takže to je to jenom já za studio Třinec, aby si nikdo nemyslel, že tady Tomáš Merlin Ježek něco si vymýšlí a dělá něco zakázaného. Nedělá. A já jsem sám za studio Třinec velice rád, že můžeme tuto duchovní praxi ukázat posluchačům i k jejich zamyšlení. A určitě nám nejde, aby jsme celou republiku změnili. To nikdy nejde. Nám jde o jednotlivce a jsme rádi za každého, kdo pochopí a kdo začne na sobě pracovat. A děkuji vám, aktérům tohoto studia Vzájemná úcta, že se tohoto zúčastňujete. A mně se to osobně líbí. Děkuji. Já ti moc, Pepo, děkuju. Taky já jsem za tebe šťastný, vděčný, že nám tady poskytuješ takhle prostor a za to, co jsi teďka řekl. Moc, moc ti děkuju. Já taky děkuju, Pepo, a doplním, že i na slovenském svobodném vysílači máme dokonce dva pořady s Tiborem Moravčíkem a podílíme se i na jeho projektu Synergeticum, kdo ho znáte, pokud ne, najděte si na slovenském svobodném vysílači. Je to skutečně o tom pomáhat lidské společnosti, aby se změnila z toho oko za oko, zub za zub, který tady máme teď, posledních minimálně 2000 let, tak aby se změnila na něco, co je vůči lidem přátelské, a i proto jsme zvolili název Vzájemná úcta, protože ten to vlastně všechno vysvětluje. Ve chvíli, kdy si dovolíme být vzájemní s ostatními a budeme navzájem k sobě přistupovat s úctou, tak se ten svět změní tak rychle, že budeme jenom koukat. A já tam jenom doplním, že... Já bych ještě té vsuvky využil k tomu, že bych ještě jednou zopakoval ty kontaktní údaje na nás, protože to možná mnoho posluchačů ponoukne k tomu, aby řekli svůj názor k tomu. Takže mail je vzájemnáúcta@svcs.hotmail.com a telefon je 603 370 842. A dáme, Pepo, písničku? Dáme písničku, ale ještě předtím, že řeknu, že i na tomto studiu, na tomto kanále s Tiborem byl pořád Synergeticum, a jestli lidi, aby si to mohli poslechnout, tak najdou to v archivu studia Třinec. A dávám písničku. A dávám písničku ruskou, protože se mně osobně líbí. Может, жизнь похожа на сказку, может, на кошмарный сон. Ты узнаешь, когда снимешь маску и поймешь, кто ты такой. Может, ты герой из истории, может, странник без лица. Где-то в детстве выбираем роли и играем до конца. В жизни тысячи дорог, будет радость и печаль. Будет счастлив тот, кто смог превратиться в сталь. Будет в небе радуга после сильного дождя. Будет счастлив в этом мире каждый, если счастлив я.
чужих территорий, молишь о своей судьбе. Из чужих рассказов и историй ты узнаешь о себе. Словно перелетная птица, ищешь место без конца. Может, даже так судьба сложится, что под маской нет лица. В жизни тысячи дорог, будет радость и печаль. Будет счастлив тот, кто смог превратиться в сталь. Будет в небе радуга после сильного дождя. Будет счастлив в этом мире каждый, если счастлив я. В жизни тысячи дорог, будет радость и печаль. Будет счастлив тот, кто смог превратиться в сталь. Будет в небе радуга после сильного дождя. Будет счастлив в этом мире каждый, если счастлив я. Радость и печаль. Будет счастлив тот, кто смог превратиться в сталь. Будет в небе радуга после сильного дождя. Если счастлив в этом мире каждый, буду счастлив я. No. Tak, jsme zpátky po písničce. Vlastně to, co jsme tady v předchozích částech tohoto pořadu povídali, je, by se dalo zhrnout pod jedno označení, které pochází od Buddhy Gautamy, a to je slovo dharma. My to máme i v tom názvu srdce dharmy. A dharma je vlastně všechno, jakékoliv slovo, jakákoliv informace, jakákoliv věc, která vede nás lidi k tomu, abychom došli k probuzení. A to probuzení znamená především dosáhnout stavu, kdy člověk miluje všechny bytosti bez rozdílu. Čili je to láska v trošičku jiném významu, než jaký bereme v partnerském vztahu. Je to láska, která je vlastně sounáležitostí. A tak bych tuhle část, Tome, začal takovým dotazem, jestli můžeš říct, co pro tebe osobně znamená slovo soucit. Soucit? Soucit pro mě znamená, když to řeknu, když bych to zobolil, tak do dalšího slova, tak svoboda, ale je to velká míra pochopení. Velká míra pochopení pro sebe i pro druhé. Soucit vidím jako pochopení souvislosti těch příčin a následně následků. Protože já už takhle vnímám za ten čas, co jsem vás poznal, víc a víc, nebo víc a více takhle soucitně. Je to pak lítosti. A je to takový druh lásky právě, bezpodmínečně. Mm-hmm. Jo, já se ptám, protože ty jsi
členem Srdce darmy relativně krátce, ale velmi rychle si pochopil vlastně, o čem to je. Je vidět, že si přišel opravdu připravený a v pravý čas. Takže jsem se chtěl zeptat, jak vlastně s tou darmou a se soucitem pracuješ s lidmi okolo sebe. Jestli můžeš třeba nějaký příklad, nebo jak se na to díváš vlastně. No, já se nacítím na to, já pracuji tak, když pracuji s někým, tak se nacítím na toho druhého člověka a to tím způsobem, že si řeknu, proč dělá třeba to, co dělá, anebo jak se asi cítí, co ho prostě teďka třeba bolí. A protože každý tady, ať dělá cokoliv, tak to právě dělá z těch předpjatostí. A pokud člověk přistoupí k druhému člověkovi s tím soucitem, s mírou toho pochopení jeho, tak tam je pro něj. A když tam je člověk pro druhého, tak to je právě ten soucit, kde prostě má zájem o to prostředí, zároveň má zájem sám o sebe, ale i o ty druhé, protože to, jaké se vytváří ty mezilidské vztahy, tak o tom to tady přece je. Já bych tomu zmínil ještě jedno slovo, které se soucitem úzce souvisí, a to je upřímnost. Ano, s tím se potkávám velice často a jdu do toho víc a víc do hloubky. Já jsem totiž zjistil, že já už k sebe jsem začínám být velice upřímný. A já jsem to dřív ani nevěděl pořádně jak, co to pořádně upřímnost je. A to znamená nelhat si, vidět prostě do sebe. Jenže to právě je úzce spojený s těma karmickými svazkama, kdy člověk do sebe začne vidět. Mm-hmm. A tehdy potom člověk je k sobě začíná být upřímný, kdy prostě si řekne, jo, já se prostě teďka zaslobím a tohle to se mi nelíbí a zjišťuje, proč to dělám, proč se mi to nelíbí a jde do té hloubky toho poznání. Ono to někdy rozvolí, ta upřímnost. No právě volí to. Určitě to vždycky některé záležitosti byly samozřejmě víc, podle toho, jak moc se jí chceme držet. Ale já už právě v ničem jiným smyslu nevidím. Takže jakmile zjistím, že mám nějakou vnitřní záležitost, tak už prostě do ní chci jít. Chci ji prostě odhalit. To jsem se chtěl zeptat, jak vlastně zvládáš takovýhle propady, katarze, když to přijde? Když to přijde? Mm-hmm. No, tak první to registruju, což je první dobrý krok, protože dřív jsem to měl tak, že jsem se v tom utápěl a vedl jsem se dlouhý dialog, ty dneska jsem shodou okolností koukal na další rozhovor s Janičkou, s Míšou a s Luckou, kde tam vlastně sdílí Janička taky sama sebe a ta tam o tom mluví jako dialog mezi Budhou a temnotou, nebo Márou. A takovýhle dialogy právě dlouho vede, že jo? Právě převážně s tím Márou. A já už to teďka registruju a právě tím, že už k sebe chci být upřímný a jsem víc upřímný, tak už to potom nedebatuju tak dlouho, jsem si všiml. A jdu přímo k té příčině. Nebo snažím se tam jít co nejdřív k té příčině. Objevit, kde to vzniklo, proč to vzniklo. A pak následně člověk vidí i ten následek. A tam už má člověk potom volbu, jestli se vybere, jestli se toho chce držet. A nebo jestli se mu prostě to nevyplatí to pustit.
A to jo, zase čili ty vlastně si ozřejmíš ten vzorec, najednou ho uvidíš. Ano. Jo, je to tak. Ano, ale některý jsou těžký vidět, jo. Některý prostě tak bolej, že člověk je radši obchází, jenže pak, když už prostě jako bolej natolik, že já už prostě jakoby ne, je, já už jsem v takové fázi, že už je nechci obcházet. Takže už radši jdu do té upřímnosti a ty vzorce radši najdu. Čeho se to týká, to znamená to příčinu. A pak vidí člověk i ten následek a tam už potom člověk ví, že už prostě jako je zbytečný se ubližovat takhle. Protože je to stejně držení se nějakého toho snu, tady toho materiálního, kde se mu nedostává něco, co on by chtěl. Ale teď, co je vlastně důležitý, jestli se držet toho snu, který se ti nedostává, a když stejně prostě jako to není nastálo, ale stejně tady všechno jednou pomine, a nebo to prostě nechat jít, nechat to plavat, prostě to jako nadbytečnou věc. Prostě to neznamená, že jako se nemusím nic přát a že by se mi to nelíbilo, ale může to mít jako nadbytečný prostě, že už člověk potom tolik jakoby nemá, nevidí v tom smysl na tom tolik a už zpět, aby ho, tak, aby ho to bolelo. Ano, že už není otrokem té závislosti, ale může si říct, hele, můžu, ale nemusím. Ano, ano, přesně tak. Z tohoto pohledu se může opravdu svobodně rozhodnout. A to neznamená ještě, že třeba člověk třeba nespadne do těch samých bolestí vícekrát, ale prostě já už to vidím tak, že to člověk, já to registruji prostě už jako rychleji a rychleji a jsem k sobě upřímnější a upřímnější. Jo, takže čím dál jakoby rychleji na to reaguju a tím méně si ubližu. Takže už trpím míň a míň a netrpím víc, než musím. Čili to opakování toho vzorce, i když už ho máme zvědoměný, je daný vlastně, dá se říct, dvěma věcmi. Tou jednou je, že člověk není ještě dostatečně pozorný k tomu, aby si vůbec všímal i těch jemnějších projevů toho vzorce. A to je právě to, proč pokaždý si toho všímáš dřív a je to jemnější a jemnější. A druhý efekt je ten, že ono to nestačí jenom pochopit v mysli. To je jenom první část. A ta druhá část je vlastně zažít to jako zkušenost a jako zkušenost to změnit. A protože je to dlouhodobě zažitý, tak ta zkušenost se prostě vrací a vrací, až vlastně svým způsobem vlastně vyvane, protože už na ní dáváme natolik pozornost, že už při prvním náznaku, hele, třeba teď jsem tady někomu něco záviděl, tak se zastavím a řeknu, ale proč? Jaký mám důvod k té závisti? No vůbec žádný. Takže, milý vzorče, děkuji ti, ale opouštím tě. Přesně tak, přesně tak. Ale ty začátky jsou samozřejmě těžký. Člověk se některých věcí prostě jako chce držet. Protože to ještě nemá tak do určitý míry zažitý. Že mu to ještě nemá to prokouklý, jakoby, že mu to tak ubližovalo. Že on si vlastně že si ubližuju potom zbytečně. Že to nemá smysl si jako takhle to držet. Čili je potřeba vidět to, že to nestačí jenom pochopit. To pochopení, ano. To je to, čemu se v ezoterice říká duchovní pýcha. Já už to přece vím, já už to znám, no, ale nechovám se podle toho. Přesně tak. A s tím jsem se za poslední dobu jako setkal z více stran. Viděl jsem všude okolo mě a jo, ta pícha tady všude právě i z té duchovní stránky, no. To jde tady všude okolo vidět, jak tady ta duchovní pícha doopravdy všude prská a syčí a každý se chce tady potom hrabat na tom svým písečku. Jenže tady to všechno tady už taky nebude povoleno. To už prostě tady taky nebude. Jo. Tady prostě bude ta
synergetická spolupráce a v tom vidím jako velký smysl. Právě proto. Děkuji, že to říkáš, protože vlastně jsme se dostali k tomu, že člověk, který sám sobě dokáže pomoct, sám sebe začne očišťovat od těchto nánosů, těchto vzorců a předpojatosti a křivd, tak se mu vlastně usnadňuje život. Ubývá toho utrpení, té nespokojenosti a má daleko víc prostoru, času, energie k tomu, aby skutečně tvořil. Aby nebyl jenom tím, kdo je ve vleku toho, musím chodit do práce, musím se postarat o rodinu a něco a o víkendu si možná odpočinu, když jako na to budu mít čas. A ty vlastně při tom, jak pracuješ s tou darmou a máš k lidem soucit, tak ty jsi se dostal k lidem z tvořivé společnosti, která vlastně má podobný záměr, jako má naše srdce darmy. Mohl bys říct, jak se vlastně tohleto spojení podařilo? Oni si, jako bych to viděl spíš tak, že oni se našli asi mě. Protože já vlastně od té doby, co funguji s vámi, v úzký senze, tak té práce, která mě těší, je pořád tolik, že by člověk nemusel ani spát. Je. A pořád je na čem dělat. A zároveň mě to naplňuje. A vlastně to bylo tak, že oni telefonovali, když před Vánocemi, když měli takovou tu mezinárodní konferenci, tak na to jsem koukal. A moje sestra se tam zaregistrovala a přidala se, tuším, k jejich facebookové skupině. A pak mě tam moje sestra přidala mýho kamaráda, který s náma taky spolupracuje dneska už. A ten zase přidal mě a na tom základě mi vlastně telefonovali, jak bych jakoby mohl přispět, že jsem se vlastně přidal do facebookové skupiny, kde to tam je o práci. Což jsem ani v té době nevěděl, protože já jsem pracoval na nějakých těch projektech jako pro lidi, co jsme měli rozdělaný v srdce darmy. Mm-hmm. A po tom telefonátu mě poprosili, jestli bych se s nima chtěl zúčastnit konferenčního hovoru. Mm-hmm. A po tom konferenčním hovoru mě poprosili, jestli bych mohl vystoupit naživo. Tak jsem to takhle přijmul, no. A vlastně vidím v tom smyslu v té tvořivé společnosti, že vlastně v základu děláme to samé. Jo. On tam jde o tu myšlenku vidět sílu v té jednotě a v tom, že to tady může být prostě jinak, že to tady bude jinak. A ty lidi prostě se takhle jakoby, bych to řekl, sejít na té myšlence a sejít se i na tom nějakém místě, seskupovat se. A samozřejmě pak to je i o té seberealizace, kterou vlastně děláme zase, poskytneme i my, můžeme poskytnout. My se vlastně vzájemně takhle můžeme synergeticky spolupracovat, že jo. Není to právě o tom, že oni si mají zájem držet to své a my zase to své, jo, že nám jde třeba, nevím, o peníze, o moc, anebo o slávu. Ne, o tom to právě není. My se takhle, viděl jsem v tom smyslu, protože my se dokážeme takhle propojit a že nám nikdo nebude brát tu naší práci, v čem my jsme dobrý, ale že se v to podpoříme a zároveň se s tím sjednotíme. Tak v tom vidím obrovský potenciál. A není, jo, to je vlastně ta synergetická spolupráce. Mm-hmm. My potom můžeme dát do popisku k záznamu na YouTube odkaz na ten tvůj rozhovor s nimi. V podstatě se dá říct, že
Ten princip je v tom, že my potřebujeme změnit společnost. To vidíme za posledního 3/4 roku už snad každý. Čili ten způsob ale není v tom, že vybereme lepší vládu nebo změníme systém na ještě lepší demokracii nebo tady zavedeme opravdu ideál komunismu nebo cokoliv, ale je to o tom, že to musíme změnit každý sám u sebe. A to je právě to, proč my na sobě takto pracujeme a proč toto šíříme dál. Protože jediná cesta, jak vysvětlit těm nahoře, že jestli budou mít tolik milionů nebo tolik miliard, je šťastnější neudělá. To je marná práce. Čili tím, jak se bude budovat vědomost lidí všech, bez rozdílu, jestli je to dělník, učitel, manažer, to je úplně jedno, tak budeme docházet k tomu, že si ten život vlastně představujeme jinak a vždycky jsme si ho představovali jinak. Mm-hmm. Právě a v tom oni tam mají vlastně těch 8 osnov, kde vlastně to chce každý člověk. Když jde potom člověk sám opravdu do sebe do hloubky, tak s tím se s každým musí ztotožnit. A což tam vidím v té tvořivé společnosti, že v tom mají obrovský dar a takhle, že tam vlastně ty, když před ty lidi takhle předstoupí, tak oni se sami ty lidi se získají sami pro sebe, pro tu myšlenku. To je tam vlastně, tam je ten první impuls, kde oni si vůbec uvědomí, že něco tady doopravdy může být jinak a když to oni potom jako vidí a že už to je tady takhle velkým a že už to prostě jde vidět okolo nás, že někdo proto něco dělá, tak mají potom chuť se taky přidávat a pak nakonec zjistíme, že to nedělá jenom tvořivá společnost, že to děláme potom my, pak se to děje po celém světě a tak to právě je, že si to nenecháme sami pro sebe. Tím, že... Jo, děkuju. Protože... Člověk potom, když ví, tak to má prostě chuť, když mu tady nejde už o ten majetek, nevidí smysl v tom majetku, v té moci a v těchto těch pomíjivých věcech, ale vidí smysl života v těch mezilidských vztazích, v tom morálním základu a tak potom má chuť to předávat dál, když to vím. Protože by si to potom nechával pro sebe. Já, to je můj osobní smysl teďka života. Mm-hmm. A no je to krásně vidět, mě to i naplňuje. Jak to všechno roste teďka v poslední době. Ať už vezmeme třeba Slované, kteří vlastně jsou tady spolu s námi na třineckém studiu svobodného vysílače, tak projekt e-demokracie, e-koruna, rodové statky a různé další komunity, které už existují třeba i 15-20 let, které znám. A tohle všechno má výbornou šanci se spojovat. Máme telefon, jo? Já vezmu telefon, jo? Dobře, jasně. Dobrý den. No, dobrý den, tady Blanka z Moravy. A já bych chtěla podpořit vás jako mužskou partu, jak to krásně vykládáte a moc mě oslovilo to povídání čištění těch vztahů mezi rodiči a dětmi. A to je velice přínosný, takže kdyby na to lidi slyšeli, tak jim to všechno moc pomůže. Mám teda velkou radost, protože já jsem důchodkyně a prošla jsem dovičím a hrozně málo je takhle pokročilých mužů a vy to tam tak nádherně jak povídáte, tak vám chci podpořit a raduju se, jak to vykladáte. No, my děkujeme, my moc děkujeme, ale já vám můžu říct za sebe, že těch mužů není zase tak málo.
Není už málo, už se to rozjelo, tak nejsou ale moc už slyšet. Už se to dávno rozjelo, protože my jsme ve více skupinách a už je to tak opravdu půl na půl. Jo, no, tak to už teda ano. Se hodně posunulo. Ano. Za mě z 20 byli jeden, dva muži vždycky, když jsme někde byli na přednášce. Ano, já to pamatuju. No, tak, ano, pamatuju. No. Tak to mám radost toho. Takže vám moc krát děkujeme a přeji vám hezké dny. Vám taky. Děkuji za to, co děláte. Nashledanou. Je, tak moc děkujeme za krásný telefonát. Já bych... Taky děkuji za krásný telefonát. Já bych tu příležitost malinko využil k tomu, že bych zmínil, kde nás lidi najdou. Ano, máme dokonce jednak se můžete podívat na YouTube. 19, tři minuty na celé. No, jo, tak. Můžeš. Na YouTube na kanál, který se jmenuje Srdce Dharmy, psáno Dharmy. A stejně tak nás najdete na Facebooku, kde je přímo skupina Karmické svazky. Takže pod těmito hesly si to najdete. A na tom YouTube už je spousta videí, který se baví o podobných věcech jako teď tady. Jsou tam samozřejmě i videa tady z kanálu Vzájemná úcta na Svobodným vysílači. Takže tam můžete i diskutovat, nebo můžete nám psát. Rádi se vám budeme věnovat. Ano, já bych taky ještě chtěl říct, že si lidi nemyslí, že tady se nic neděje. V této republice a na celém světě se děje obrovská změna duchovního probuzení, které jde raketově od začátku té pandemie falešné. To jde opravdu nahoru a nahoru a to nás naplňuje radostí a štěstím, protože víme, že tato země bude zemí naší. Budeme tady žít v harmonii, v lásce a tak, jak každý z nás chce být šťastný a chce žít plný život. A to do tohoto kráčíme. Mm-hmm. Děkuji ti, Pepo. Já bych k tomu taky ještě něco chtěl říct. Já jsem si všiml, že některý lidi právě si myslí, že se nic neděje, ale ono se to děje právě, jak říkal Pepa, raketově, velice rychle. Lidi prostě tím, jak přišel ten covid a všechno, tak tím se to všechno urychluje. A ono tady bude krásně. Spousta ještě lidí řekne třeba, že se to třeba ještě nedožijou. Ale já věřím tomu, že se to dožijou. Ty změny prostě tady jsou a budou tak rychlý, že budeme všichni koukat. To se může zlomit opravdu jenom otočením. Raz, dva. Jo, ano, ano. A další věc, že ten, kdo tomu nevěří, tak si přitahuje to, že to nebude. Ten, ano. Kdo si dá záměr, že už to vidí, že to tady je, tak už to vlastně žije. Ano, ano. Nevidím. No, můžeme se bavit klidně dál, protože se nepřihlásilo další studio, aspoň na mém chatu, takže zkusme to ještě rozvinout v tom. Ano. Já teda řeknu jenom z vlastní zkušenosti, protože v tom té změně sám sebe jsem víc jak 27 let a opravdu ten nárůst je, ale není jenom kvantitativní, je i kvalitativní. Jo. A vidím to i v těch mladých, nevidím to jenom prostě, navíc vy jste mladí pro mě, podle mě. Jo. Vidím to i v dětech, které jsem kdysi mýval ve škole. Jo. Jejich otázky, jejich prostě zájem. Jo. Takže já jsem spokojený, já nevidím, že by to mohlo dopadnout zle, ani náznakem. Jo? A snažím se proto dělat ze své stránky první, poslední a nejsem sám, je nás to tady. Ono je, Pepo, těžký pro lidi, kteří zažívají teď tady tu nesvobodu, která už začíná být pomalu větší než za Husáka. Porozumět tomu, že ty jsi v klidu a v pohodě. A my vlastně tady všichni tři, co tady jsme, a je spousta dalších lidí. Čili já bych možná se tebe zeptal, co ty bys doporučil lidem, aby se zbavili té nespokojenosti a těch strachů a byli šťastní z vlastní zkušenosti.
No, změnit své myšlení, no. Vidět tu společnost tak, jak by si ji sami nejlépe představovali, a ne tak, jak ji nechtějí vidět. Nechtějte vidět prostě to, co nechcete vidět, ale chtějte vidět to, jak byste si to přáli vidět. Tak asi takhle. Možná nejlíp. A jestli můžu do toho, už mám další studio, kdyby jsme se už jenom rozloučili. Ano. Tak já vám moc krát určitě teda, já do toho v lesu ještě jedno určitě budem pokračovat i v tomto rozhovoru dál. Ano. Tak já se s váma chci rozloučit, moc vám děkuji za pozvání, moc si to vážím, že jste mě pozvali, a mějte se všichni hezky a budu se těšit třeba někde příště. Já také děkuji, děkuji Pepovi, děkuji Tomášovi za moc pěkné povídání a věřím, že nastane den, kdy všechny bytosti budou šťastné a že to není za dlouho. Takže já to řeknu sanskrtu, Subham Astu Sarva Jagatam. Mějte se krásně. Taky, ahoj. Ahoj. Svobodný vysílač, studio Vzájemná úcta. Pojďme se podporovat v našem vývoji na místo kritizování, propojovat na místo rozdělování, spolupracovat na místo soutěžení. Pojďme si ve vzájemné úctě předávat zkušenosti o tom, jak žít jednoduchý a šťastný život. Studio Vzájemná úcta.